Zdravím všechny farmářky a všechny farmáře, já jsem Jeňa77 a vítám vás u 9. dílu videí ze hry Farming Simulator 25. Jak vidíte, posledně mi tady zůstal traktor s tím vlekem slámy, já už jsem začal tu druhou půlku tohohle největšího pole, vlastně co zatím mám. Na začátek chci jenom říct, že moje videa vám určitě nepřinesou žádný návody, sám toho spoustu nevím o těchto hře, o těch módech, které vůbec na to existují, i když to sám sleduju a je to docela zajímavý. Ale já si prostě jen tak sám hraju a natáčím to. A to, co si povídám v duchu, tak povídám na ten mikrofon, takže to pak slyšíte na těch videích. Nic, práce čeká, nebudeme otálet a jdeme na to. Je třeba dovozit tu slámu, koukneme se, jak nám kvasí siláž a vymyslíme další práci. Takže v tom minulém díle, neutrál. V tom minulém díle mi ta hudba prošla, takže si myslím, že by to mohlo být v pohodě i takto, takže ji nechám hrát. Sběrák je napchaný, i když vzadu je ještě místo, ale to se tak prostě neodhadne, no. Myslel jsem, že to stihnu, že nebude muset kvůli mě ta dodávka zastavovat, ale bohužel byla moc rychlá. Chlapi, jak to jde? Já jsem se taky pak chtěl ještě podívat, jestli tam mám ty solární panely postavený. Mám solární panely a nezmůžu se na větší traktor, to je hrozný. Jestli to vůbec něco dalo za ten srpen, nebo jestli teprve až za září bude nějaký vyúčtování. Já tady nemám zrcátka, ale tak snad se mi tam povede nadsouvat trošku rozumně. Je ta střecha, už bych to mohl tadyhle vidět skoro. No, radši už to budu točit. No, ještě asi jsem mohl chvíli, ale no, výborně. Tak, doufám, že když vystoupím, tak bude se to vysypávat a my se jdeme podívat teda, jak nám kvasí ta siláž, ono to moc ještě nakvašený nebude, teď jsem to vlastně, no 3%. Teď jsem to vlastně nedávno přikryl. Stihl jsem odvést vlastně jenom tu slámu z toho prvního pole. Tak a ještě teda koukneme na ty soláry, jestli to něco dalo. Teoreticky by to měl být nějaký příjem nevím jestli ze sklidně. A tady. Příjem z vlastnictví. To je asi ono teda. Protože jiný příjem tady nemám. Už to nechce popolest? Jo. Jak se mi blokla myš, ale dobrý, už je to v pohodě. No takže něco to háže, sice nějaký drobný, na to, že mi to tam zabírá dost placu, ale bude to snad vydělávat furt, takže takový jistý příjem na nějaký případný budoucí náklady. Tak jo, takže frčíme pro další fůrku, já myslím, že tam ještě 2 budou. No a pak budeme muset kultivovat, aby jsme stihli ještě zasejt. Zasejt, co? Koukneme si, já už jsem si zapomněl, cože se to nechá to.
teď září, ječmen můžeme, pšenici, takže vlastně všechny ty, co se, dokonce i řepka ozima jde dělat. A koukám, že tady jde asi jenom dělat řepka ozima. Ale já asi řepku teď dělat nebudu, nechám si obilí. Nechám jenom obilí a zkusím udělat kukuřici na tom poli dlouhým, co jsem chtěl původně prodat. A ještě asi zkusím někam naprat brambory. A i ty pole mám vlastně zhoraný, takže tady půjde jenom o tam ty pole, na kterých jsou ty fazole, tuším. Myslím tohle pole a tohle, jestli se nemýlím, tady jsou dvě za sebou. Ono by vlastně tohle možná teoreticky pak bylo největší. A tohle jsem říkal, myslím, že není. Ano, a v zimě pak bych zbral ty louky. Já ještě zkusím, jestli vyjde seč tady na té louce, co jsem sklízel tu trávu. Zkusil bych tam udělat nějaký podzimní seno, třeba bych měl pak namíchání pro ty krávy a nějakou tu směs. Ale samozřejmě zase budu muset najít nějaký vhodný vůz na to míchání. Nejlépe nějaký starší, aby byl levnej. I když peněz mám pořád ještě dost, dá se říct. Tak, nevím, kde jsem skončil, takže začnu asi tady. A tamhle vlastně koukám. Souvrať jsem začal. Nebo souvrať, no první prostě. A co jsem obsíkal dokola. Takže dáme si trojku, zapneme, pustíme dolů a jedeme. Jo, už to tam leze. Když si pak koupím nějakého Zetora lepšího, nebo silnějšího respektive. Tím jsem nechtěl říct, že tenhle je špatný. 30 byla na svůj věk teda, nebo ve své době hodně pokrokový traktor Corty s kabinou. Bohužel ty sedačky ještě, co vím, tak to pérování na nich, nebo to odpružení na nich nebylo ještě tolik dokonalý, jo, ale už to bylo mnohem lepší. Na těch traktorech starších, když se mlátili chlapi celý den vlastně v tom traktoru na poli, tak dokonce, nevím, jak se ta nemoc jmenovala, nebo tohle, ale měli prostě jakoby roztřesený vnitřosti, jo, když to řeknu. Úplně zjednodušeně. Jo. Ono se to projevilo třeba až pak časem na stáří v důchodu, ale byla příčina třeba i právě ten odpružení sedačky a to natřásání se na tom traktoru. Jo, zase to teď se zabrzdilo voj. No. Není to dokonalý prostě to zatáčení. Tak já to zkusím takhle udělat kolečko. Jedu tady sousedovi na louku, snad mu to tady nerozhrabu, ale je sucho, tak... Pardon, ono mi mělo začít. Koukám pršet, nevím v kolik, tak doufám, že to stihnu sklidit. Pak už vlastně tu kultivaci můžu dělat za blbýho počasí. Můžeme se zkusit mrknout jenom takhle na počasíčko, kde pak ho máme tady. Ne, to je nějaká závlaha. Ty brďo, já jsem zapomněl, kde to počasí je. Jo, tady dole, ať jsem blbý. No, až v 7 večer, takže to by mohlo být dobrý.
Teď jsem se řekl, že to budou Queeni, ale ono to bude jakoby Královna paláce, nebo něco tam bylo napsané, nějak jsem to nestihl to, ale... Když jsem koukám takhle vynechal, tak já to tady sousedovi trošku takhle seberu, ale najedu mu samozřejmě zároveň do pole. Tady mi taky trošku zůstalo a to nebudu řešit. Tak, jdem dál. Sakra. Musel jsem si přehodit kabel od sluchátek, protože mi to šponovalo. Aha, tak to je asi název toho rádia. The Queen Palace. Tak ještě jednou v souvratě. Jsem takový malinko nakřápaný, v pátek jsem byl na venkovním hraní, takže malinko jsem nastý, protože na pódiu od světel bylo teplo, ale zároveň venku byla zima a dokonce chcalo. Ale i lidi měli zastřešený parket, takže takže i přesto, že to byl třeba jenom 2hodinový koncertík, tak proč mi neřeknete, že už mám plno? Ani nevím, jestli jsem to dojel dolů. Jsem taky koukám, jezdil na 5, no. To ze mě měl asi radost ten motor. Tak asi jsem to dojel, ten řádek akorát. Tak pojeď. Já jsem zvědavej, tyhle chlapy, až oni tady totiž nad něčím přemýšlej, až něco vymyslej, to bude nápad století. Možná, že vymyslej nějaký perpetuum mobile, ale proč u toho přemýšlej, u toho sloupu, to teda nevím.
Jsem zvědavý, jestli tam budou stát i v zimě. Schválně se tam dojedu podívat, i kdybych tam tu cestu neměl okolo, tak prostě jenom kvůli tomu. Nechci se tady potkávat s takovými velkýma autama. Jsem si se podřadil, ale jenom na dvojku. Tady bych měl jít teoreticky správně. Než bych tam vorval tu střechu, ale asi budu daleko. Víčko se poněkud neobjevuje, takže já ještě takhle zajedu do zadějc. Zkusím to takhle srovnat. A už tam byla. Už zase zmizela. Ráda. To je fofr. To je fofr. Tak, tankovat ještě nepotřebuju, to si natankuju až po té poslední fůře, pak si přepřáhnu ten kultivátor a budeme si to skultivovat. Nevá se podívat, jestli to nechce teda orbu, ale dobrý. Tak já začnu tady, doufám, že jsem ten řádek dodělal, když ne, tak ten kousíček pak dole dosmahnu, uvidíme. Ale vypadá to, že jsem ho dojel celý, no, že se to doplnilo přesně, než jsem jel na tu sourať. Jo, ono to možná vzalo i kousek té sourati. No, pak už tady zbývá pár řádků, tak já si myslím, že ještě jeden, možná 1,5, že bude
No to pak jakoby rychle mizí, nepřibývá to tolik. No a bude to asi ideální, že zaprší trošku, pěkně si nebude kultivovat, i když ono pod tím porostem to nebude takový schlý. No pak si asi zvláčím, i když možná teoreticky bych mohl udělat nejdřív to, že bych si zvláčil ty pole vlastně co mám na statku udělaný z těch luk a dal bych tam to obilí. Třeba jeden ječmen a dvě pšenice. Ať toho kousavýho je co nejméně. Co je to tady za hada? Jsem usnul nebo co? Už se teď nějak nevybavuju, co se to tady stalo. Tak, jdeme to až tadyhle. Mám polovinu, no, mám 50%, takže nevím, jestli se to vejde. Kolik je to ještě 3 řádky? To by teoreticky mohlo. Když ten jeden řádek přidá 10% zhruba, víc, 12. Teď je to 10. No, vyjde. 13%, tak to by se teoreticky mělo vejít. Teď ale budu muset couhnout. Jo, to není hád. Tady byl kus na dosečení, takže jsem udělal takový ten manévr, aby mi pak lišta nebrala pár klásků jenom. Jasně. No tak to, aby se to ještě vešlo tedy. A ono na tom řádku teoreticky tady na tom dosekaný by nemělo být tolik. Tolik tý slámy už. Tak uvidíme. Jo, tak to by se mělo vejít. V pohodě. Tak já to zvednu, vrátím se tam dolů proto. Už tady taky kousek nějaký vynechaný. To ještě zkusíme. Stavíme. No, a je to. Ráda. Takže to vypneme. A jedem. Tady o tom poli ještě popřemýšlím, uvidím, kolik toho budu mít, ale jednak je to
docela daleko od farmy a uvidím. Možná, že bych mohl třeba udělat z půlky louku. Tak, hotovo. Tady. No, tráva roste jenom tady zatím na té souvrati, protože jsem vlastně tam mezi tím přespal. Nebo, ne přespal, ale byl vlastně... No, přespal jsem jasně, ale přetočil se zároveň vlastně další období, ze srpna na září. Tohle pole není tak velký, tak to bude dobrý, to bude rychle hotový a tady se musím podívat, jak je to veliký, jak je to na té mapě, to taky nevypadalo nějak moc velce. Sokro. Ty tam ale mají, kamaráde. Tady mě teď nikdo nebude předjíždět, to bych si mohl malinko nadjet. Ježiš, já jsem měl na 4 celou dobu. Tak. Zkusím ještě blíž malinko. Snad se to... výborně. Tak, paráda. Jdem to přepřehnout, natankujeme si pro jistotu a zapřáhneme teda brány a zvláčíme si ty... Jo, počkej, já už jen ty brambory jsem chtěl dát tam na to dlouhý pole. Tady jsem myslel, že bych tu vapku tadyhle takhle umístil, tady bych udělal jenom nějakou... No, uvidím. Já jsem myslel, že bych ji dal právě za zeď, ale teď jsem si uvědomil, že mi tam stojí ten kombajn. Tak bych ho musel dát jít do prostředka. Tak dáme si tam ten sběrák takhle odzadu. Teď se pak nemusím otáčet. Tady. Kde to vyjde? Jsem možná venku. Tak jde mrknout. Jo, takhle by to mohlo asi být. Možná ještě můžu dozadu malinko. Tak. Jo, složit, aha. Tak co, už, paráda. Takže jdeme si zapřáhnout ty brány. A ty jsou z druhé strany, takže já si nejdřív natankuju a pak můžu jít vlastně rovnou na to pole. Tak, to je fofr. Je to dobrý.
to je taky kopec velký, takže já si takhle otočím. OK, a jdem na to. Tak já to asi budu takhle šikmo vláčet. Ještě jsou pěkně nalakovaný. Tak, dám to dolů, až jak to vláčí. No, dobrý. Jsem okraje, snad to, já se podívám takhle to čisto. Jo, dobrý. No. Tak já nevím, jestli to ta trojka bude zvládat, snad jo. Možná, že by to dávala i 4. Ale je to mlácený. No. Je to takový, jak kdybych kultivoval. Spíš. Tak, já tak nějak odhadnu. Zvedat to nebudu, tady to nevadí na ty brány. Tak asi takhle, no, když tak vznikne klínek, to je v pohodě. Já malinko sem. Koukám, že je to tady stejný jak s tou trávou, taky se to dokresluje postupně ta textura. Kouknu se, jestli je to takhle v pohodě. No, trošku bych mohl blíž. Jo, OK. No, říkal mi jeden můj fanoušek a odběratel, že se vždycky prostě úplně, ne, že vytáčí, ale vždycky, když já se takhle tady rozhlížím a koukám, tak on říká, určitě vynechá, no a samozřejmě to bylo, když jsem sekl tu trávu, jo. Takže já se musím rozlížet, protože to je pak nuda, když se člověk jenom dívá rovně. Tak holt něco vynechám a vrátím se zase, teď ono se to nezblázní. Co? Mě pak nesmí zapomenout tam na ten klínek. Takový hezký jsem to měl po té orbě a tady to tam dělá nějaký slámy, zbytky od slámy nebo od strniště. No, co se dá dělat. Mu takhle. Takhle podsouvnu, asi tady udělám koleje a tak to ještě stejně pro jistotu souvratě vezmu, takže
No, tak jde to docela rychle. Myslel jsem, že to bude trvat díl. Na sečku zatím asi koukám nemám, takže proto pak bude muset dojet. Plus nějaký osivo koupit. No, nevím, jestli na takovouhle malou sečku bude vůbec nějaký, nebo ne, jakože mod, ale jestli bude vůbec nějaká sečka, která by dokázala dělat kolejové řádky, tak taková malá. Tak ještě tam bohužel musím jít jednou, že tam zbyl takový pásíček, ale to nevadí. Aspoň se rovnou můžu pak vrátit tam k tomu klínku, abych na něj nezapomněl. Nevím, jestli to budu sejít tímhle směrem, teda, jako je to teď zvláčený, ale spíš asi ne. Zkusil bych to. Možná klidně i lámat. Možná tenhle ten směr, jako je tadyhleto. Jako je tato část toho pole soraná. Možná tím bych to vzal. Tak snad se to teď už vejde do jednoho záběru. Jo, asi jo. Tak, šlo, paráda. Takže si doděláme tamhle ten zbyteček. No, jezdil jsem po těch souvratích hodně, takže teoreticky jakoby už dělat nemusím. Uvidíme, jak to bude vypadat dole. Teď asi, jak se budu otáčet na druhou stranu, tak tam nějaký cípek zbyde. Ale když to budu dělat takhle, tak ne. No, to má rej dobrý docela, když to nebrzdí nějaká loj od sběráku. No, a bude to... Já vlastně tamto pole dlouhý a ty brambory teď kultivovat nemusím, tím se nemusím zdržovat, protože brambory se budou sázet až příští rok na jaře. Takže ještě jedno pole a půjdeme na setí. Tak, paráda.
No, ale tohle podle si uděláme až v příštím díle. Pro tento díl už je to všechno, protože čas se nám naplnil. Takže zdraví vás Jeňa77. Díky za odběry, díky za lajky. No a u příštího videa zase čau.